zrovna taká byla nafouknutá kompresorem, jo, takže se ani nedivím. Tak 3, 2, 1, teď! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dobrý, hele, skoro rekord, jo. Hele, zatím jsi žhavej a jdem na vítězství. Já si vás chlapi radši napíšu. Tak začí. Chlapi, jo, podívej se na to. Hoši! Kde ještě? Ježíš se nás hlásilo 15.